Zdravíčko, v minulém díle jsem si stavil tenhle reaktor a dneska začnu tím, že ho ještě trošku upravím, protože se mi nelíbí, jak to tady trčí a tak dále. Takže tady zruším kostku a tady zruším ten výstup, dáme ho ze spoda rovnou. Tudíž takto. Reaktor se dá rozmlátit, dokud nerozmlátím ten kontroler, tak si to pamatuje nastavení a energie v něm uložené a takové věci. Zároveň, když stavíte reaktor, to jsem minule neřekl, je důležitá věc, nebo může se hodit prázdnou rukou, když na něj kliknu, tak mi poví, co je s ním špatně. Takže momentálně mi hlásí, že tento blok nelze použít pro reaktor. Podle mě to je minus 58, 58, 4, 5, 2. Jo, to by měl být tenhle blok pravděpodobně, že se mu nelíbí, že chybí. A já si to tady lehce přesunu, dáme tenhle vstup, jo, z toho vypadly ty věci, nevadí. Takže tady dáme tenhle vstup, tím jsem tady získal čtyři místa pro tři tyhle věci. Takže bych tady ještě vysekal tři kostky a tady ty tři kostky stáhnu dolů, aby to tam nemuselo tak trčet takhle. Takže tady to zase můžu tím pádem zavřít a tady dáme redstone porty. Raz, dva, tři. Mezi ně dáme oddělovací, nedáme, jo, ten teprve vykopu dole. Nevadí, vezmu si drátky a propojíme to drátky. Takto. Nastavíme tomu parametry. Jeden bude energie, ano, když je energie nad 95%, řekněme, když je energie pod 10%, a tady je input na puls. Takže to by bylo, a teď potřebuji získat ještě tady tu kostku, a tu získám tak, že se tady prokopu pod reaktor a dám si výstup ze spoda. Tady to zrušíme, dáme tam výstupní kostku. Šup, napojím na ní. Já jsem si asi nevzal, to nedosáhne. Jeden, dva, tři a jedna mi chybí. Vyskočím nebo vyletím, nebo jak to mám. Já nemám jetpack, že? Tak já se hodím zase. Netopír. Jo, tady to jde nahoru, tak to možná ještě půjde získat a tím pádem, jo, paráda, tak jsme propojení. A tím pádem jsem získal kostku, kterou uplatním zde a pokud to je správně, tak se ten reaktor zase změní mu textura. Řekl bych, že ne. Takže rukou redstone port pouze. Aha, pouze na okraj nesmí být jako rám. Tady tenhle je vlastně součástí rámu, hrany toho reaktoru, takže ten musíme dát sem. Takto a tento dáme sem. Tím pádem tady můžu zrušit drátek a dát ho zde. A to jsou ty dva, ty zůstaly a tenhle má být zase z pulzu. Tak, jo, už to má i tu texturu správnou, že se to spojilo. Takže tady se můžeme podívat, třeba to nelehne. Jo, žije to, zůstalo v tom, jo, palivo i energie v tom vlastně zůstala. A teď je offline a klesá pod těch 10%, kdyby se měl zase zapnout. Tady to teda zavřem. Já nemám tu správnou kostku, už mám jenom marble. Aha. Takže tam pak se musí dát správná kostka. Tak, a máme reaktor poněkud hezčí. Sem dám zpátky jelorium, aby si ho to bralo. A reaktor máme vyřešen. Tak. A čím se dneska chci zabývat je, že bych si tu chtěl udělat v podstatě zpracování příchozích surovin. S tím, že tady mám, já nevím, už je to dávno, zase už nevím, co jsme všechno probírali. Tady mám import bus ze akceleratorovými kartami, aby fungoval co nejrychleji.
a ten mi zajišťuje z něčeho, co tu postavím. Já tu dám teď právě Ender čestku, do které budu dávat natěžené věci, takže se mi automaticky z té Ender čestky budou natěžené věci vytahovat díky tomu import basu přímo do toho MI systému. Takže tady pak uvidím, jak mi naskakují orečka. Mimochodem už tu dost oreček mám. Takže všechno půjde skrz ten systém, to bude hlavní uložené místo. A já teď vlastně chci si naprogramovat, zapojit. Chci si zapojit výstup z toho systému, kterým bude automaticky ty orečka posílat ke zpracování. K tomu si ovšem musím ujasnit, co chci jak zpracovávat. Nevyřeším to hned všechno, ale ukážeme si první věc. Jedním z nejzácnějších věcí je Shiny Ingot. Shiny je tady a když se na něj podíváme, jak se získává, tak se získává ze Shiny Orečka všelijak, které se rozemele a podobně. Akorát, že Shiny Ore jsem ještě nikdy neviděl. Nikdy se mi ho nepodařilo nikde vytěžit. Existuje, ale je super vzácné. Takže nás zajímají jiné metody, jak se k tomu Shiny Ingotu dostat. A to bude, tady jsou různé možnosti, to byste si prošli, kdybyste to hledali. A tady v Induction Smelteru, zařízení zvané Induction Smelter, zase z Shiny neboli Platina, ono to má různé názvy, někde tomu říkají jo, Platina, někde Shiny, ale když se podíváte na poslední řádek, tak je tam Ore Platinum. To je název, pod jakým to zná Minecraft interně, to je vlastně takzvaný ten Ore Dictionary název. Tudíž všechny věci můžou se jmenovat navenek různě, ale pokud mají to poslední řádek Ore Platinum, tak pro Minecraft jsou všechny jakoby stejný druh věci, která jenom různě vypadá. Takže Shiny Ore nebo Platinum, pořád je to totéž. No a když se projdeme trošku systémem, tak zjistíme, že s Ferrous Ore, který už se sehnat dá, taky je poměrně vzácný, ale měl bych mít, tak když se dá do toho Induction Smelter spolu s něčím, co se jmenuje Cinnabar, neboli rumělka, jak jsem se dozvěděl od Lexona, který se to dozvěděl od jednoho svého diváka, tak spolu z toho vzniknou tři ferrous ingoty, což je taky výhodné, mi to ne zdvojnásobí, ale strojnásobí dokonce to orečko, plus 100% jistota, že z toho padne jeden shiny ingot. Takže já bych chtěl veškerý svůj ferrous zpracovávat spolu s tím cinnabarem, abych získal nejenom tři ferrousy, ale navíc i ten shiny. A otázka je, jak získat cinnabar. A cinnabar má pouze dvě možnosti. Jednak získá se pouze v pulverizéru, podle toho aspoň co mi nejí ukazuje. A to buď rozemletím gold oru na dva prášky, čili to je standard v podstatě. Většinou, co rozemelete, tak získáte dva prášky, tím pádem jakoby dvojnásobíte orečka. A je 5% šance na cinnabar, to znamená ze 100 zlatých oreček přemletých získám možná 5 cinnabarů v průměru. A nebo přemlít redstone ore, já myslím, že už jsem to říkal. Přemlít redstone ore, získám 6 redstoneů, což se dá, co je tak jako podobné tomu, co z toho získám, myslím si, že fortunovým krumpáčem. A navíc 25%, pětkrát vyšší, to znamená ze stovky redstoneů bych měl získat zhruba 25 cinnabarů. Takže já chci teď, a hele, tam je Enderman. Já chci teďka tedy si zařídit, aby se mi postavit si pulverizer a do pulverizeru teda cpát jednak gold ore a jednak redstone ore. Když se podíváme na orečka, díky tomu, že těžím sltačem, tak mám i redstone ore, výborně, mám i gold ore, takže fajn. A pulverizer předpokládám náhodou, že bych ho měl skladem, nemám. Pokud vím, ani nikde nahoře ho nemám. Jo, ještě další věc. Ještě probíhá další proces. Já rozkopnu ten oný. Tady si vezmu záhadné, pokud doufám, že jsme se o nich už nebavili, záhadné krabice. Jinak tady mám dvě bedny, ve kterých jsou věci, které se nestekují. Jo, tady jsou různé opotřebované věci, které mají damage, tudíž nejdou dávat na sebe, nebo se nestekují z principu a podobně. Tady mám vlastně, když mám tu bednu na upgradeovanou, tak jeden řádek má 15 slotů, takže to mám 6x15 slotů, což je 90 slotů. Takže kdybych tyhle věci nasypal do MIčka, tak mi zaberou 90 slotů. Jeden ten storage
storage cella se do ní vejde 63 slotů vlastně. Takže by mi to zabralo celou jednu a kousek ještě nějaké storage celky. Úplně zbytečně, protože skoro nic, vlastně jenom 90 věcí bych uložil na jednu celku, na kterou se vejdou tisíce věcí, pokud jsou stakovatelné. Takže je udržuju mimo MI systém, stejně moc nepotřebuju. A ještě si časem ukážeme, jak jde i tu bednu napojit do MI systému, aby její obsah byl vlastně přístupný tady přes ten terminál a byl vidět v MI systému. Ale proces, který teď ještě probíhá navíc, je, že já zhora nosím všechny ty bedny, které tam jsou, protože se stěhuju tady dolů. A nahoře byla taková ta zpracovatelna, kde je spousta barelů. Ještě se tu podívám, jestli tu nemám ten pulverizer Magma Crucible. Tak nemám. Jinak trošku možná jiný design. Dal jsem si nový resource pack Fateful s podporou pro mody, takže jsou tam upravené i modované textury. Kde jsi otravný? Jsi tu někde? No vidíš. Ještě bych si potřeboval nějaký meč. Já nemám, já mám jenom tohle, jo. Kde je? Pojď. Tak tě ubiju paxelem, hej. Nějak tě to zmátlo, ty mikrobloky asi. No vidíš, aj bramboru nahodil. Cool. Tak. Takže já nosím ty bedny dolů, ty barely, a přetahuju si z nich ty věci do systému. Tady je nula, tak to můžu rozkopnout. Tady ještě všude jsou věci, takže to chci přenést celku. Samozřejmě tradiční způsob je pomocí doly. To už známe. Naberu, mám. Zpomaluje mě to a mám to, že jo, v dolíku. Když se přepnu ten taskbar, tak se mi to aspoň zase zrychlí. A další možnost je cardboard box. Cardboard box, čili papundeklová krabice v podstatě z mechanismu, má takovýto recept, dáte dohromady čtyři hromádky pilin. Piliny se dají získat třeba v grindru nebo záleží, které druhy pilin, jo, v Precision Sawmill, nebo ještě je tam typ, který se dá získat v Sagmillu, když rozemelete dřevo, prostě celkem jednoduše. A cardboard box se chová tak, že když ho nasadíte na nějakou věc pravým klikem, mám je čtyři, dají se vyrobit hodně, protože stačí jenom trocha dřeva rozemlít. A ještě tu mám dvě nahoře, ještě mám jeden. Tak vznikne věc, která se dá vykopat v celku. Teď můžu vzít a normálně to vykopu. A mám krabici, ve které je uvnitř better barrel. Je to tu vidět, blok better barrel. Jo? Takže takhle můžete přenášet věci levněji než tím dolíkem. Ještě jedna škoda, že mi to nevyšlo. Takže teď vezmu, odnesu to dolů. A tu krabici zase postavíte a krabici z toho odstraníte. A voilà, máte to, co bylo v krabici. Takže já to tady nosím k tomu import busu právě, aby se to všechno naimportovalo. Takže teď tady postavím krabici, to ještě nic nedělá, protože ta krabice, je to, teď je to krabice, teď to není ten barel. Ale vezmu paxel, ne, nebo nevezmu, nevezmu, vezmu asi ruku prázdnou a se shiftem, jo, se shiftem pravým kliknu a už by z toho měli začít mizet, jo, zinkové ingoty. Takže takhle se dají přenášet věci, než to vysaje, tak já se jdu pro ten poslední barel ještě. A tím mám suroviny zhora přestěhovány. I ty různé, co tu byly, ty stroje vlastně, které zpracovávaly věci, tak ty už jsem si taky přenesl dolů. Takže šup a mám poslední suroviny, pak tu ještě budu přenášet možná některé z těch věcí, ale zatím to je takhle. Tady zůstane volný prostor, ze kterým pak něco ještě vymyslíme dále. Takže přejdu, barel už bude prázdný, můžu ho zrušit, postavit tam další, shift, pravá ruka, odkryju a přetahují se další věci. Tak, teďka abych se v tom vyznal, ten je prázdný, better barrel, better barrel, better barrel, jo, takže tyhle tři jsou ještě plné. Tak. A já si chci vyrobit ten, v čem se to vyrábilo, v pulverizeru, že? Jsme se dívali, myslím, na ten cinnabar. Ano, takže potřebujeme pulverizer. Pulverizer je mlecí zařízení, něco jako ten Sagmill, ale tentokrát z Thermal Foundation módu. Vyrábí se takto, koprové kolečka, nějaký machine frame a tak dále. Dobře, takže to tady teďka můžu
vyrobití si myslím, když dáme pulverizer a zkusíme, co z toho mám. Mám z toho pár věcí, chybí mi kolečka a ten machine frame. Koprové kolečka je iron plus copper, takže to mít budu. Potřebuju dva a když už je dělám, tak udělám čtyři. A zbývá machine frame. A oni jsou různé druhy, reinforced, resonant a nám stačí basic pro začátek, tak a ten se vyrábí zase thin gear, nebudu mít bez tak, no jo. Takže znova, tím musím nás počkat, až se objeví ten basic. A thin gear si vyrobíme, stone gear, tak ještě asi přes, wood gear, no, takže dáme si, aha, nejsou tyčky. Co takhle dřevo vůbec? Nějaké, no a jo, jich tu dost. Takže si ho prerobím. Tři steky, třeba, nepřehodím je, hodím je tam, tak. A tyčky. Stek tyček, dva steky tyček, tak. A teďka kolečko. Ne. Já to budu chtít tady, menší kraftící session, kolečko, zopár koleček, z kolečka dřevěného uděláme kamenné, zopár kamenných a z kamenného to byl Thin Gear, jestli si dobře vzpomínám, ale podíváme se, to se jmenuje frame a my chceme basic frame. A je to tinové kolečko, jo. Aha, to jsem nemusel dělat, to je nějaké jiné, možná ono jich tam bývá vždycky víc variant a jedno z nich se nemusí dělat z toho kamenného celým tím postupem. Dobře. Pulverizer. A jo, já z toho budu chtít ten frame nejdřív udělat, jasně. No, přeskoč a ještě přeskoč. Ty různé framey, podle toho, jaký frame použijete, tak se dá do těch zařízení výsledných potom dostat různé množství upgradeů. Takže si uděláme klidně 4 framey, ono se to taky využije. Tak a ještě mi tam, jo, už ho můžu. Tak a mám pulverizer. OK. Do pulverizeru to budu chtít ze systému dostávat. To znamená, máme input a output bus. Import a export, tak vždycky se to myslí z pohledu toho systému MI, takže export je ven ze systému a import je do systému. My budeme chtít exportovat ze systému ty není vyrobený, musí se vykraftit, jak to píše, takže dáme kraftit, export bus, zatím nám stačí jeden, ale uděláme si do zásoby, uděláme si jich třeba 5. Všecko na to mám, nemám. Tvrdí, že nemá crafting CPU available. Já už jsem to, myslím, zažil, že to dělalo a dělalo to. Proč? Crafting CPU, no já si myslím, že. Aha, tady se ještě něco kraftí, zůstalo to nedokraftěné, tady běží nějaký crafting evidentně, ale nedoběh, tak já ho dám zrušit a teď by mi to mělo dovolit, takže to bylo export, znova vykraftit 5, jo, už to má možnost dát start, takže kraftíme jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, mám jich 5, super, vezmu si je a budu potřebovat nějaké kabely, cable a budeme tam dávat už ty lepší hned, ať vidíme i spotřebované ty kanály, takže si ještě vykradne, to je covered, já chci ten smart, vzal jsem si smart, jo, zkusím si vykraftit dalších 20, jestli mi to dovolí, jo, všechno mám, takže mezi tím se mi to dokraftí, už to vzniká. A kam si dáme zpracování oreček, tak dáme si ho třeba tady do tohohle sektoru, takže já si k němu potřebuju přivést ten kabel. Co to mám vůbec zač? Je to silk touchový, budiš. Takže se tu prokopeme k centrálnímu zdroji, takto. A napojím si tady ten kabel. Šup, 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 šup a tak dále. Spousta šupů. Tady na kraj to dáme, kdybych tu dal pulverizer třeba na kraj hned.
Můžeme to dát, uvidíme, co to udělá. Tak, takže tady máme teď kabel, připojím na něj ten export bus. Zatím není spotřebovaný ani jeden kanál, nesvítí tam žádná čárka. Jakmile tam dám ten export bus, tak export bus spotřebovává, ale dal jsem ho blbě. On se takhle dá, jo, už to žere čárku. Jo, vlastně to je dobře, on tak je, protože to je export bus, tak on má, ten jeho tvar je šipka ve směru, čili on to vlastně ven ze systému, tak má takovou šipku, jakoby, jo, směrem ven. A na něj tedy položíme ten pulverizer. Tak, tím pádem pulverizer bude dělat to, co se po něm chce. A my potřebujeme, aby to, co v něm vznikne, tak aby zase byl výstup zpátky do systému, aby se nám vrátil ten cinnabar. Takže to bude zase import bus. Takže si vyrobíme import, pokud není už v systému, což by asi mohl být, není. Takže si taky vykraftíme třeba 5 import busů. 1, 2, 3, 4, 5. Ještě si vytáhnu zbytek těch kabelů, ať mi nedojdou. 20 smart cableů. Takto. Tohle je import, jo. Takže takhle. A dáme si tady ten import, jo, ten má zase šipku opačně vlastně, z něčeho do systému, takže se zužuje směrem ke kabelu. A tady ho napojíme. On se napojí vlastně už asi tady. Jo, tady takto se napojil, ale to nevadí, klidně. Ať se teda napojí takto, já to tady, au, to jsem dal moc. Blik, blik, tak ať se tu napojí třeba takto. Měly by být teďka dvě čárky. Jo, tady vede jedna, protože to je jedna věc a tady se to spojuje s tou druhou věcí a už pak vedou dál dva kanály spotřebované. Tak, takže export, import a my chceme pro ten export, tak ještě vlezu dovnitř, zrušíme tomu veškeré vstupy a výstupy. Ze spodu to má vstup a z odsud to má výstup. Tak. My chceme, tady vzniká to, když tam třeba semelu to zlato, tak tady vzniknou dva zlaté prášky a tady vzniká ten náhodný další, což je cinnabar. Takže ještě varianta, že chceme oba ty výstupy chceme svést sem. Takže do systému se bude vracet jak to namleté zlato, tak ten cinnabar případný. Tak, nemá to energii vlastně, ještě to potřebuje energii. Se bude blbě rozvážet. No, ale což, budíš. Tak toho tak budu muset udělat. Energii tomu pošleme tedy tady. Existuje možnost ještě si Ender.io mod, pak časem si to taky ukážeme, má svou vlastní verzi těch MI kabelů pro Applied Energy Stick. A tam pak funguje to, co u všech Ender.io kabelů, že se dají vést kabely různého typu jedním prostorem. Takže bych mohl mít i napájení, i ty data přivedené vlastně takto. Ale to je v klidu, takže my se napojíme někde na tu energii. Napojím se třeba zezadu a vzal bych to tady spodem a zkusím trefit ten reaktor rovnou. Akorát, že nebudu mít kabely stejně. Tak, tady mám energii. Jo, nemám. Zajdu si pro kabely. Kterýmž to se říká conduit. Jo, 41, to zní dobře. To by mohlo stačit. Jo, já jsem tam nedal tu baterku potom ještě, no, tak to můžu teď, když jsem tady vlastně, tak bych ji tam mohl dát někam. Akorát ideálně bych na ní chtěl vidět, ale nevadí. Tak já ji dám, ne, nedám ji sem. Tak zatím nic, pak ji tam dám. Takže jdeme to napojit. No, to jsem si pomohl. Takto a já to chci dostat semka. A už nevyskočím, už jsem se tu za. Tak, ale. Takže, tak. Pulverizer má napájení.
A teďka mu musíme specifikovat v tom export busu, specifikovat, co chci exportovat. Já chci exportovat redstone a zlato a tady je jenom jedna kolonka, takže já si tu musím dát upgrade, který mi zvětší počet těch věcí, které se dají exportovat na více. Podíváme se, jak se to jmenuje. Je to nějaká karta, každopádně. Advanced Card, Acceleration Card. Ani jedno z toho. Takže se podíváme takto. Capacity Card, to je ona. Jo, ona zvyšuje kapacitu. Crafting, Fuse, Inverter, Redstone. Jo, to je ona. A Capacity Card se vyrábí z Basic Card, kterou asi nemáme, a Certusu. Jasné, nemáme Basic. Advanced máme, takže Basic ještě. Basic je tady ta zlatá. Takže si vyrobíme třeba 4, když už jsem v tom. A co teď? Jo, v pohodě. Použil Pure, protože ten je nejméně vzácný. Vezmu si dvě, schválně na ukázku. A chová se to tak, že když do toho interfejsu dám jednu kartu, tak se to zvětší na 5. Když tam dám druhou, tak se to zvětší na 9 možností. Zároveň, když se na tu kartu podívám, najdu na ní myší, tak tam píšou někde, jo, že pro import-export bus maximum jsou dvě. To číslo v závorkách je vlastně, kolik karet tohoto typu jde dát do daného zařízení. Takže pro import-export bus maximálně dvě, což pak je všech těch devět. Nám začí stačí jedna, protože pět věcí je až. A my chceme, já to musím, aha, tam vložit mít sebou. Takže si musím ještě vytáhnout zlato a redstone, teda vložit, myslím, že obtisknout jenom, ale stejně to prostě musím mít. Takže jeden redstone, jedno zlato. Zkusíme se podívat, jestli tu máme nějaký, jo, žádný cinnabar tu není, aby jsme viděli, jak to začne fungovat snad. Takže teď do exportu vložíme zlato, jo, je to jenom obtisk a redstone. A už to vrčí, už tu máme redstone, už se drtí, vznikají redstony, které zase pomalinku odcházejí. Jo, tady tím export busem. Tady není dáno nic, což znamená vytahuji všechno. Jinak se to dá taky filtrovat, že tu se dají opět stejně tak ty karty, aby se zvětšil počet těch slotů. A dají se tam naklikat, co má importovat, co má vlastně vytahovat ze světa a dávat do EMI systému. Takže to nám běží, dají se tu dát akcelerační karty, protože on to taky nemusí stíhat vytahovat. A ještě to má takovou vlastnost, že tady ty karty, i ten export, i ten import, začínají pomalu a postupně zrychlují. Jo, takže zpočátku jsou pomalé a jak chvilku to probíhá, jo, tak tady už vidíte, že už tam běží docela rychle ty další. A právě Cinnabar se zrodil. Takže tady to poběží automaticky, jakmile bude v systému nějaký gold ore nebo redstone ore, tak se automaticky pošle do pulverizeru, tam se semele a výsledek se vrátí sem. Tady, když si dáme cinnabar, tak už máme tři cinnabary hotové. A my víme, že z toho chceme dělat ten. Takže dáme usage, nedáme usage, to mi nedovolí. Ještě jednou cinnabar a dáme Ctrl U místo U. Jo. Potřebujeme induction smelter, ve kterém pak s pomocí toho cinnabaru budeme vyrábět ten shiny tím, že rozstavíme ferrous. Takže ještě se podívám, jestli náhodou nemám zase skladem induction smelter. Nemám. Takže si vyrobím induction smelter. Tady zase to předvádí ten frame rezonant, ale nám stačí jakýkoliv. A budeme potřebovat invarové kolečka, invar a další věci. Škytavka mě postihla. Dokonce nějaký invar máme. Když se podíváme, jak jsem na tom 70 invaru, tak to i ty kolečka asi zvládnu. Kolečka mají uprostřed iron a jinak invar. Takže dvě kolečka. Tak a chybí nám ještě kbelík. Těch bychom taky mohli vyrobit. Dá se to nějakou zásobu radši. A máme induction smelter basic, protože použil basic frame, který jsem si už před chvílí vyrobil do zásoby. No a stejný princip. Dáme tady induction smelter někde, dáme ho tím pádem
zde, snad se to moc nepropojí, ze spodu ho zásobím input, export busem, dostane elektřinu, dostane výstup, půjde to propojit, půjde, já když dám, takže tady dáme export bus, výstup bude tentokrát odsud, ať se to dá jenom jednoduše takhle propojit. Teď je to oranžové a jak to zmodrá, tak je to správně napojeno. Tím pádem už máme spotřebované tři kanály. Nahoře je to vidět, 3 z 8, anebo 3 čárky. A teď budou 4, protože ještě ze spodu tedy napojím ten export, kterým budeme, kde je, to je import, export, já jsem dal blbě, že já jsem tam dal export in tady měl být import. Ne, dobře, export, mám tu blbě, tady měl být import, protože chci do systému importovat ten výsledek. Opačně, dobře, měl jsem to opačně celé. Takže z boku chci importovat výsledek snažení do systému, aby to bylo stejně jako vedle. A ze spodu chci export, tedy exportovat věci ze systému do zařízení ke zpracování. Tak. Teď to tady propojíme zde a propojíme zde. Tak třeba. Tím pádem máme 4 kanály. Ukaž. Neukaž, to jsou 4. 3. Jak to? 1, 2, 3, 4, jo, ještě dál, až tady vznikají 4, jo, tady jsou ještě 3, tam se to spojuje. Dobře, 4 kanály jsou tam. Připojeno máme, takže ještě elektřinu. Což je zde. Nemusel jsem to tak rozflákat, ale budíš. Takže takto. Zrušíme tomu všechny směry. Tohle je... No, to je otázka. My to potřebujeme... to bude trošku zložitější, protože my tu chceme exportovat Cinnabar plus ten Ferrous. A když tu pošlu jenom Ferrous, tak on se mi rozemele a neudělá se z něho ten... Jo, já chci jenom tehdy, když mám i Cinnabar. Já to zkusím. Mám naděje tady s tím právě, že se tu zamyká a odemyká ten flux slot takzvaný. Možná, že když ho dám lock, tak to znamená, že to bude brát věci jenom tehdy, když opravdu je tam i ten Cinnabar, že musí být oba dva ty sloty plné. Tak to zkusíme, jak se to bude chovat. Takže zapojeno to máme v zásadě. A když tam teďka zkusíme, tady máme, tohle je import, já chci teda export. Jo, stejně si budu muset vzít ty materiály, které tam chci exportovat. Takže já tam chci exportovat Cinnabar, kterých už je 22. A chci tam exportovat Ferrous Ore, kterých máme 102. Karty rozšiřující kapacitní mám, nebo teda jednu, tam mi stačí. Takže to tam zkusím dát a uvidíme. Takže zvětšíme si kapacitu, aby jsme měli aspoň 2 sloty. A řeknu, že Cinnabar a Ferrous. A když se tam podíváme, tak to nedělá nic. Protože nemáme zatím ze spoda vstup. Ze spoda je vstup a co teď uděláš? Chová se to asi opačně, tím, že je zamknutý ten slot. Jo, takže já ho chci... Unlocked. Aha, on tam nacpe. Haha. On tam nacpe Invar. Teda Ferrous. Ale s Ferrousem samotným, jak se zdá, nic nedělá. Takže aspoň to by bylo zařízeno, že ne v to. Tím pádem to uděláme asi tak, že můžu já... Aha, můžu zvlášť. Jeden slot, druhý slot. Takže dáme jeden. Tenhle slot bude ze spoda. A ještě tomu přidáme slot z boku, kde se bude posílat ten Cinnabar. Zvlášť. Tudíž tady bych zrušil, že se tu má posílat Cinnabar. Můžu si vytáhnout i tu kartu, protože tím pádem tam stačí jenom zatím
jedna věc posílat. Nemele to nijak, výborně. Takže ferou samotný se nepřevede, takže to je vyřešeno. Nemusím to hlídat, aby bylo obojí. Akorát, že si zacpu ten induction smelter, že v něm většinou bude ferous a bude čekat na cinnabar, si myslím. Takže tam nic jiného už pak nemůžu mlít. Ale zatím zvolím toto řešení tedy. A dáme si tam teda ještě další export, tady z boku, kterému se řekne, že cinnabar. Ten zase propojím takto, to bude pátý, že jo? 5 z 8, jo? Po čtyřech zaplněných se pak pátý se začíná počítat jako tady ta výrazná svítící. Takže když tam jsou pak čtyři výrazné svítící, tak je to vlastně 8 slotů plně zaplněno. A tady tedy řeknu, že chci cinnabar exportovat. A už to svítí, už to vyrábí. A vyrobí to 3 ferousy a jeden shiny. Jo, takže systém běží. Takže ten log bylo, že chci zakázat ten slot. Naopak, když dám log flux slot, tak tím říkám, že vlastně nechci nic do toho druhého slotu posílat. Takže už se mi to vyrábí. Teď jde o to jenom to odebrat, což by mělo jít. Takže to už asi odebírá. Jo, není nastavený výstup, o tom to je. Takže my chceme oba výstupy posílat do systému. Pak to tu zase zavřu a sušlechtím. Ale takhle principiálně vypadá automatické zpracování natěžených surovin. Jo, tohle je specialitka, tohle chci speciálně kvůli tomu ferous. Dívám se, že bych to mohl dát ještě o jednu blíž, abych ušetřil místo, ono se to celé propojí. To pak za kamerou si posunu, jo, a tím pádem by to mělo vidět, že to bude vlastně propojené těmi kably. Tady ten kabel nebude muset být takhle dlouhý, budou těsně vedle sebe a ušetřím místo. Tak jo, takže meleme, když se podíváme do systému, tak už by tam měly být shiny ingoty. A už jich je tam 16, za chvilku 17, ukáž, jak to přibývá. 17, jo, a tak dále. Tady mám naházené věci, co právě ještě jsem nahoře vykopal, které se dají pak použít. Takže tak. Takže to by bylo pro dnešek systém pro získávání shiny ingotu. Tady to svítí, svítí to správně, nebo jsem bez energie, nebo jak to vypadá. Aha, naplno a není to vyplé, že? Řekl bych, a teď to zatuhlo. Chacha. Takže jsem zpět, reaktor, jo, teď se zapl, teď se vypl, aha, takže my ho potřebujeme opačně, já ho potřebuju, když tam teď vlezu, tak to asi nebude vončo. Teď svítí, že je, no snad to přežije, zkusíme to, já ho teď chci, jo, a zase to spadne, tak nic, tak se mějte.